vidíte! To jste vy! Večer štípete dříví, v noci boucháte na střeše. Člověk od vás nemá chvilku pokoj. Já se vám divím, pane Václav. Marino, necháš to ležet. Hned to nejsem. Marino, Marino, hned si to vrať. Večer, pane doktore. Pane doktore, nezlobte se. Já se vás chtěl poprosit. Tady jsem napsal několik básniček. Kdybyste si je přečet, rád bych věděl, co jim řeknete. Ale, tak vy jste se dal na poezii. Pozor, mládenečku, pozor. Já taky jako student psával. No. Přečtu si to, uvidíme. Milerát. Jsi jako jitro na horách, když zahlédnu já tebe. V tvář hledím ti je samínach a oči kousky nebe. Tvé rty jsou sladký něžný květ, jenž med i rosu tají. Když promluvíš, tu slyším pět slavíky v jarním háji. Jsi plna něhy, plna krás, orci, chceš lítit při mě? Jsi jako jitra na horách, lida tebe, nebe, v jarním háji. Kdo by to do kluka řekl?